Za den máme 10 000 myšlenek, které máme v hlavě, které jsou v našem mozku. Pojďme se zkusit zaměřit na to, že nechte ty myšlenky projít do vašeho srdce, protože to vaše srdce vám vždycky dá tu nejlepší odpověď. Nelze mít negativní myšlenky a očekávat, že můj život bude pozitivní. Spousta lidí chce mít pěkný život naplněný, ale jejich myšlenky jsou negativní a prostě nedojdou k tomu. Naplněný život je radostný život, spokojený a hlavně spokojený s tím, co mám. Protože někdo třeba ten život má naplněný, ale pořád chce víc a víc. A tím, že nejsou vnitřně spokojení s tím, co mají, že mají zdraví děti a rodiče a to okolí kolem sebe, a vlastně pořád jsou nespokojení. Takže být spokojený s tím, co mám, a ono potom tohle to donese i potom to další, co my potřebujeme. Takže to je pro mě spokojený, naplněný život, mít radost fakt jako z maličkosti. Nelze žít v minulosti a očekávat lepší budoucnost. Dělám věci tak, abych to bylo všechno v pořádku, aby já byla spokojená, aby ten život byl naplněný. Pro mě naplněný život je to, co žiju teď a snažím se žít tady a teď a vnímat i všechny ty okamžiky, to, co k tomu patří. Samozřejmě mám plány, cíle, ale není to pro mě, že očekávám, až to přijde. Já si prostě užívám tu cestu, protože toto je pro mě ten život. Chovej se k druhým tak, jak chceš, aby oni se chovali k tobě.